Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniela Písařovicová. Večer, Daniela Písařovicová, a kdyby náhodou někdo nevěděl, hlasatelka, moderátorka a teďko také hostem tady naší show, což nás velmi těší. Tady jsem vám připravil dortík. To není po vás? Ne, já jsem se toho nedotkal, jsem si říkal, přijde Daniela, tak to nechám bejt radši a tady vám naleju ještě minerálku, abyste to nejedla na sucho. Děkuju. Ale teďko, když jsme tam tak stáli vedle sebe, tak jsem měl nějaký příjemný domácí pocit. Bylo mi tak jako teplo, jako kdybych byl doma, no. Jste se měl přivinout ještě. No, tak já jsem nebyl daleko od toho, ale pak jsem si říkal, že se to nepatří. Na druhou stranu, to by mě zajímalo, protože já to mám vyzkoušený s Ivankou, oni někdy, když je žena vyšší, což je moc hezký, podle mě. Smějou, jako kdybych mluvil z cesty, nebo co. Je to hezký, když je žena vysoká, tečka, no. A nejvíc vřískala tamhle ta metrová, ale... tak chlapi některý s tím mají problém, zejména ty, co jsou menší než ta žena, čím je vyšší ta žena, tím více těch chlapů, jako takovej... protože Ivanka mě na to upozornila, říká, dívej se, jak se tenhle bojí. Oni mají takový to, že vyskakují na obrubníky, nebo držej si větší vzdálenost, aby nedošlo k přeměření, jako. Ptají se, proč jsem tak vysoká. Ptají se vás, proč jste tak vysoká. Můžeš mi říct, proč jsi tak vysoká? To taky je velice častá otázka. Já bych řekl, to bys nepochopil, blbče. No, co mu na to máte říct? No, nevím. Takže nevím, no, to prostě je po operaci, takhle to dopadlo, no. Ale, jo, ne, ale ještě, můžete ještě to... otázka, nejseš náhodou čím dál vyšší? No to jsou, mají pocit, že jsou vtipný, asi. Jo, jo. No. Ale máte taky takový pocit, že se ostýchají některý ty chlapy? No já jsem si to zažila. Jo. Při vysílání. Vedle mě vlastně nechtěli moc chlapci vysílat. Ne. Ne, protože já jsem vždycky byla vyšší než všichni ostatní. Kromě Michala Kubala, myslím, ten byl... No Kubal je dobrý. Hm. To je dobré. On je takový otrlej taky, že jo? Hm. On je... On je z toho Blízkého východu. Z toho východu. Z toho... Ne, ne, ale tak ono to má asi svou logiku, protože ten muž potřebuje mít pocit toho ovládnutí té ženy zřejmě a tím, že ona je menší, tak on to... Zatímco já jsem se takhle vrátil do dětství, jako... Maminka taky byla větší než já, dlouho. Oni říkají, že já jsem se jí držel za nohu pořád, takže když jsem byl malinký, no, teď jsem trošku vyrost, tak jsem si to... Ale mně se to zdá moc hezký nebo půvabný. Jako samozřejmě to nestačí jenom být vysoká, ale... Když a mě ten... to taky nevadí, mě tak taky dobře. Ne, ale ten půvab jako ještě víc vynikne, když je půvabná ta dáma jako vy, tak je to... Jo. Ještě o to silnější dojem, že jo? Tak to a dobrý. Tak co, takhle, když jsem dělal hosty v těch různých pořadech nebo to, tak... Třeba ty politici z vás trošku zjihli, ne? No... Právě i tím, že jste větší. No, my jsme seděli většinou těch rozhovorů, takže tam se to moc nepoznalo. Tam se to eliminuje trošku, no. Ale neměla jsem ten pocit, že by... Jo, ze začátku mi třeba nějak lichotili, že mi to moc sluší někteří. Jo. Já jsem pak v nějakém rozhovoru... Ale vám to teda sluší. Jo, děkuju. Ne, mně jste se vždycky taky líbila v televizi. Jo? No, a zdáte se mi půvabná i takhle. Takhle naživo. A mně jste se vždycky líbila, a taky jste se mě líbila, že jste byla taková, řekl bych, britsky lehce odtažitá. Že jste nebyla taková ta aktivistka, co má plný oči názorů. No, ale měla jste takovej decentní odstup. No to, na mě to působilo, je možný, že jsme si strašně blízky, já nevím, čím to bylo. Pak když už jsem byl 10 centiáků od televize, tak mě odtáhli o to, ale... Na mě jste působila vždycky moc sympaticky a dobře. Já jsem vždycky říkal, taková Písařovicová, to samozřejmě je moderátorka nebo hlasatelka. Pak jste ještě tančila, to už jsem se radši ani nedíval. Nepotřebuju doma bordel, ale...
No, ale tak si myslím, že vám to svědčí, že možná i proto máte takovou určitou jakoby odtažitost, takovou jemnou, ta se sluší, to si zachováte. Určitě. Já se neumím přeměnit takhle lusknutím no, prstem. No, to je dobře. No a vy jste teďko odešla z Česky, kde jste byla 16 let, to jste dobře udělala. No, už pro, no, to neuslyší podíte, rádi. Ne, já to nechci pomlouvat tu televizi, proč bych to dělal, to všichni vědí, jak to je, ale... ona je zvláštní, tak já tam řadu let byl, že jo, tak to člověk známý. Tak taky to je jako když jste ve městě, to je kolos takovej a tam se žije, tak a tam chodí chlapi v trepkách, to je jediné místo na světě. No, já jsem taky měla papuče, ale... Taky jste měla, no. A to tam je tenhle mor. Jako, a já jsem je teď nechala Světlaně Vitovský. No, tam se... taky mohla chodit v papuče. Protože my jsme spolu v kanceláři a když jsem ji vyklízela, tak mi jenom přišla SMSka, prosím tě, můžeš mi tam nechat ty tvoje pantofle, já je ještě užiju. Já ještě užiju, no a ty, tam je to, tako, tam to tak patří nějak, nebo tam se tak žije. Jo, nebo... já jsem se tomu prvně vysmívala, mě to přišlo legrační a pak, když pak člověk... Tam po 15. Jak tam stárne a jak furt chodí v těch botech na vysokých podpatkách, tak je to... Tak si uleví. Když si jde potom pro večeři do Eurestu. Do patla to, do pitevny na sváču, že jo, do cvaka, tam se potká se všema. Oni mají zase ten hnusnej salát, ten nechci, ale tohle je dobrý a tak. No ale tak já myslím, že to jste udělala dobře, protože to vám dá novou jiskru. No, kéž by. A já jsem koukal, vy máte takový, tak dělala jste Stardance, jste tančila ráda, že jo. No, jo, akorát mě to hrozně překvapilo vlastně. Já si myslela, jak to bude jednoduchý, že zatancovat si na diskotéce někde ve 2 hodiny ráno bude plus minus Stardance, no, tak to tak nebylo. No, tak to je o fous horší, že jo, akor když postupujete... Já jsem si, můj taneční partner mi říkal, že si mám otevřít kyčle, tak to nevím. Že si máte otevřít kyčle? Tak to nevím, co tím jako, vlastně asi vím. Čekajte, to byl partner, jako s kterým jste tam tančila? Ano. A to vám řekl jako večer nebo ráno, kdy vám to řekl? To mi řekl klidně v 10 hodin dopoledne na tréninku, no, ať si otevřu kyčle. On řekl, Danielo, otevři si kyčle. Já bych řekl, dobře, já zavřu kolena, hele. A to nemluvím o nártech. Jak si mám otevřít kyčle? Jako no, já taky nevím. Že se vykloubím, jako nebo... Nevím, no, prosím. Ale tak koukal jsem, že... Roztáh nohy a dělá, že si otevřel kyčle, no. No, v sedě ale... se ti otevírají dobře, ale... No jo, ale ve stoje, já vím, no. To se těžko otevírá ve stoje. Já, když jsem doma sám, mám chvilku, pustím si hezkou hudbu, cítím se tak, tak si někdy na chvilku otevřu kyčle. No ale koukal jsem, vy jste kdysi, jako před pár lety soutěžila v Miss, že jo? To byla taková věc, co vás taky zajímala, že jo? No, už je dávno. No to je jedno, no tak ale... To bylo v minulém tisíciletí dokonce. No tak dobře, tak to minulý tisíciletí je nedávno. Ale ne, že já ti chci poukázat na to, že nejenom ta ekonomka, ale i tohle taky zpíváte, že jo? No. Ráda. Ano, jo? Ráda. A co zpíváte? No, tak zrovna co mi hraje v mobilu různý písničky. S Davidem jsem zpívala jednou cigánskou písničku. Já vím, na nějaký charitě, že jo? Mm-hmm. No tam oni snesou všechno. Ale... ne, ale to třeba... nebylo tak hrozný. No, dobrý, no tak jako přece neřekne. Co má říct, že jo, taky tady. Tak zpívám ráda prostě. Zpíváte no, to ráda? To je jedno jako jak. Jo. Zpívám ráda. No, pak jsem koukal, oni do vás samozřejmě rejvou bulvár a tyhle ty podobní obchodníci v rámci vašich partnerství a tak, aby si to tak tajíte a držíte pro sebe. No teď už moc ne, teď už se o tom nějak i bavím. Jo. Ne, tak mě by to zajímalo, protože ono, já si myslím, že jste moc vybíravá. Kdybyste trochu zihla a přizavřela kyčle. No, ale já si to taky myslím teda, že jsem jako moc vybíravá. No. A vy chcete, jako, aby ten chlap splňoval těch kritérií, máte moc, že jo? Já jich moc nemám, ale já jsem celoživotně přísná sama na sebe a pak teda jsem přísná i na toho... Toho partnera? A jak se to projevuje, jako? No, že mám na sebe vysoký nároky, to znamená, že no na prostě... sebe mějte, ale co chcete od něj? No, ale když jste tak...
No to je právě to, že když prostě takhle přistupujete celoživotně k sobě, no, tak nebudete přece na někoho kolem vás jako mírnější. To já slevil strašně. Fakt? A v čem? Tohle pak vystříhněte, jo. No já... Tohle půjde ven, Jardo, jasný, no. No to já budu muset taky slevit, že jo? No ne, ale tak a takový nároky, jenom tak pro představu, kdybych jako byl v soutěži, abych věděl, jako, co to je? No, mně by třeba se líbilo, kdyby vedle mě byl muž, který je vtipný. No? A... Ten si hned opravil pěšinku, ale... Zároveň by bylo fajn, kdyby nebyl ženatý. No, dobrý, dál. No a pak... Je to skrý. Já si myslím, že nemusíme nic dál vymýšlet. No ne, že ale... Že nemusíme nic dál... No, to jste udělala hezky. Tak jsi našla, no. Ale na druhou stranu, málo co tak chápu, jako to mít někoho, totiž on nemusí jít vtipnej, ale vám se musí zdát vtipnej. No, to stačí. Abyste spolu měli pocit, jak se dávají. No, to výborně chápu, protože si myslím dokonce, že to je klíčový. No, to je těžký asi, že ono ze začátku to vypadá, a pak se to tak jako... No, on vám kolikrát i chlap o sobě řekne, že je jako hrozně vtipnej a vy čekáte 2 měsíce jo, a... On ti vyhražuje, jako... Budeš koukat, jak já budu vtipnej od dubna. No. A až se najím a někam pojedem, tak já to rozjedu. A tě pobavím, holka, až se umlátíš, no. No tak to jsou kreténi, ale... To jsem ještě nezažil. Jestli chceš, tak já budu vtipnej. Od zítřka chcem. Ráno vstanu a pojedu bomby. No to ne, no tak ale to přece nemůžete připustit, že vám někdo slibuje, že začne být někdy vtipnej. Já bych mu řekl, to bylo poslední vtipný, co si řekl. Ale chápu vás, no, je to, myslím si, že to je nejdůležitější, i když tomu lidi nevěřej. Lidi mají pocit, že je důležitý, jak vypadají. Samozřejmě tak hraje to svoji roli, že jo? Ona nějaká vtipná bedna by vás taky nebavila. Ne, ale tak myslím, že to lidi podceňují, protože to porozumění přes humor něco ukazuje. Mm. No ale tak humor je jedna věc a pak máte ještě nějaký? Pak aby se mi líbil tak nějak, ale ne, jako že musí mít hnědý vlasy, hnědý no, nemáte na to nějaký normy? Ne, to ne. Tak ale se podíváte, prostě nějak vám byl sympatický, dejme tomu. No. No a to je asi ještě? Tak všechno. To je všechno? No, nebo nevím, jestli mi tam něco nevypadlo z toho mýho širokého seznamu. Třeba když je spořivej nebo utrácí. No, jako skrblík teda nic moc. Nic, jo. To jako když jdeme, když taky... A vy mluvíte v přítomném čase, ale ne, podívejme ne, na život se skrblíkem. Ne, když ne já jsem si něco vybavila. Aha. To je dávno. Jo, to je loni, že jsme byli na večeři a právě ten můj tehdejší přítel mi řekl, že má jenom 800 u sebe a pak jsme přes noc jako chodili kolem asi 4 bankomatů, ale furt měli jenom těch 800. Tak to taky nebylo nic moc. No. Jo, tohle to a večeři na půl, jo? Myslím si, že to tenkrát tak dopadlo, ale nevím. Já jsem to jako zvládla nějak. Ne, to o tom nepochybu, no a to je ubožák. No. Daniela Písařovicová! To je minerálka. Můžu vám nalejt víno, Danielo, jestli chcete? Já právě jsem si uvědomila, že mám suchý únor, ale já bych si máte tak strašně dala. Máte suchý únor? Vy na tohle jedete? Na ty... No, právě ty Instagramy, no, to je blbý. A pro? Ale jako kdyby jsme... A to vymysleli alkoholici, ten suchý únor, jako že to zkusejí vydržet z osta a všichni s ale nima. Takhle, jako kdyby jsme si to neřekli, jakože, tak já bych si dala.
No tak vidíte, no. Si já dáme... Bych tak... taky dal, ale nalil mě tam už vodu teďka. Ne, on chce vytvořit falešný pocit sounáležitosti, že máte společný problémy a ta... já ho znám, nevěřte mu. No teď už jo. Počkejte, já vám dám jenom skleničku. Tak já vypiju tu vodu rychle. Dobře. A pak to bude vypadat, že mám tu vodu. Tak vylejte tu vodu. Já už tady žádný rozhovory nevedu, já jsem furt v kuchyni, ale... Na to mají ve všech západních pořadech lidi, já to tady obsluhuju, takže už nevím, s kým mluvím, o čem, no. Já už jsem taky vypil tu vodu. Ale to je nealkoholický víta. No dobře, hele, vy dva, co chcete, vodu nebo víno? Já chci víno. Víno. Mirku, ty si bohužel svoji dávku už dostal. Jasně. Děkuji. Já ti na to, je tohle, Mirku, ne? Ne, moje je tady tohle. To. Prosím tě, vem tu láhev. A když tak jenom trošku. Pozor, já to nechci nad těma šatama, čověče. Má to z půjčovny na večer. Opatrně přes kyčle, víš, musím. Jako, aby to... Ještě Danielo, jste ekoložka? Já ne. Nejste? Nejste? Mm-mm. Jak další? Zajímavý. Protože to ty... Já jsem chtěl totiž ukázat, když také dopiju já tady, jo. A jako to jsem ocenila. To zase. Ale to mám na ekoložky hlavně. U vás jsem to vyhodil úplně zbytečně. No, to nevadí.